Takže čau lidi, mé jméno je CZ a vás vítám u našeho nového videa. A toto jakože je to nová série a pojmenuju ji Ztracení v pekle. Ano, Ztracení v pekle. Že to nezní až tak hrozitánsky, jak by mělo, ale aha, je námluv. Takže si ty věci ještě jednou šoupnu do česky zase. Tak. Tyhle věci jsem si tady dal sám. Takže to stříhnu a uvidíme se, až už jakože už budu v tom pekle i, takže čus. OK, takže už se portujeme. Tak jsme tam. Si to tak zakryju. A prostě půjde nám o to prostě dostat se odsud pryč. Nesmím použít ale tento portál. Nesnažím ghasty. Nesnažím ghasty. Jej, tahle byla blízka. Nesnažím ghasty. Dobrý pokus zmetku. A mě taky nedostaneš. Kde zmizel? Kam jsi zmizel? Někde tady musí být. Tady tohle se trošku najím. Jo, tohle. Tak. Šup. Teďka můžu jako největší king procházet ohněm. A určitě, když jsme v tom tak si seberu pár suvenýrů. Ghast. Já nedávám prostě podpalovat od Ghasta. On měl gold věci na sobě. Enchantované. Takže Pigomoši, díky za věci. Mi nevadí, ne. Kde jsi Pigmane? Mně ten oheň může být fakt jedno. Počkej, do mě jde furt ten Pigman. Ale kde je? Nemůžu mě. Tak díky, Ghaste. Oběj se mi hapka. Tyhle přestaň. Čau. Tu máš. A s tím muž. Přestaň s tím. Hača. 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 Sežer si ty své kuličky. To máš za to. Tak, OK. Pojazu ty věci, já je nechci jako. Tak dík za... Zombie maso. Ale tak každý si jednou hold musí prostě trumfnout a něco sníst. Když tady tohle golden jablíčko, abych měl jakby svoje halty. Hold se budeme muset vydat úplně dolů. Nebudu skákat. Ale je tu i blok, co můžu těžit já. Ale on se jmenuje Gravel. Další ghast. Vypadá to, že jo? Už. Tam Pigman. Magma.
magma cube. Tam si metku. Krásná trefa. Bum. Bum. Utopil. Že by? Tak jakože všechno možné, že? What the fuck? Ježišmarja, lidi, já jsem se ovlekl. A asi mě to dostalo do nějakých jeskyní. Jeskyní, kde se asi gástí šli vyspat, nebo... Já nevím, ale prostě tady gázna dopředu mnou. Úplně, co to je? Já se bojím, že tam něco bude. Je tak počkej, jsme se dostali... Jsme se jakby dostali dolů. No. Tak dolů určitě nejdu. Takže to bych asi umřel. A nebo mě teďka napadl totálně šílený nápad. A vyšel mi můj nápad. Proto, že magma cube mě teďka půjde zabít. Pojď ty srabe. Další, pojďme. Chodě. Ano, už mě zazujou. Jako se golden jablíčka, abych se nemusel bát, že když mě tíhle malé bestie zhodí do lavy, abych to přežil. Hop. Ne. Tyhle malé potvorky jsou strašně slabý. Tak tady trošku zapálím. Tak a rád bych se trošku najet. Šup. Aha, tak nic. Ale dost dobře mě zajímalo, jak se dostanu odsud. Jsem tak trošku nedomyslel, jak se dostanu odsud. Mám nějaké bloky? Jo, já mám 17 bloků. Tak se zkusím dostat tam. Tak půjdu. Po lavě. Jakože není až tak strašně plavat po lavě, ale je to strašně pomalý. Vidíte, strašně pomalý. Ale OK, můžeme putovat dál. Kýte, chci podívat, jak ho natačím. 8 minut. Ty neseru už. Další. Ještě je. Shut up. Shut up. Easy ho zabít. Tak ten jeho meč. Je tam zales. Zas v hlavě. To já nesnáším. Si vyšplhám, hop. Ale pigman. Počkejte, kopíme si. Ty máme sparchante. Ty vole, chodí se. Počkejte, o tom zhodím. Zalaz tam. Tak pojď, hopkale. Dobře. Pojď sem, nemá nic metku.
Tak skočíš ty nějak svůj, jak by malý kamarádíček. To nevíš, že do hlavy se nedívá. Mohl by si tam spadnout. OK, totálně easy je to zabíjet ty monstra, když máte diamond, barnění. Jdem dál. Putujem si dál a dál a dál. A dál. A putujem si dál a dál a dál. A dál. Vyzabíjím všechny týkány, ale rasista nejsem. Ale rasista vážně nejsem. Ok, někam jsme se dostali. Tady ten tady kvarc, jak se to říká. Oh shit. Ne, se goldená jablíčka. Tam se musím doplavat. Vidíte, tak v lavě se plave strašně pomalu. Ne, co jsem to udělal? Co jsem to udělal? Ne, bacha. Je to strašně těžké. Ale stejně už pak bude konec po tomhle. Budu muset doplavat až tady. Pojď. Yes. Okay, takže pro dnešní video by to bylo vše. Hoďte mi tam like, koment, odběr. OK, došla mi baterka právě, jak si můžete povšimnout. Nejvíc jsem pigmenová kuráž. Tak ještě čopigy. A to skočit, hop. Tak ty jsi se do hlavy, tak co jsi to udělal? Jo, aha, měla jsem se dát armor si mi dát. Jo, měl. Protection 3. Nechci. Nechci. Tak. OK, takže pro dnešní video by to bylo vše. Hoďte mi tam like, koment, odběr. A čaukou!